Ano, tak opět jsem tady já, tentokrát na pódiu za kapelou, vidíte mě, jsem takový větší pán, ano, jsem už tady včera byl a vítám vás dnes a doufejme, že déšť už vykonal svoji pouť a přijde to tradiční slunce, takové to slunce, které také je obsažena v následující kapele, protože ta se nejmenuje náhodou Trio de Janeiro. Ta se jmenuje takto, protože nejenže hraje tyto rytmy, které někdy si dokázali roztančit tak, že mé gumové ruce mávaly obrovskými girlandami, krasavicím, které v elegantních palečkách tančily na pláži Copacabana. Ale já teď pomalu zmizím z pódia, aby si parta z Litomyšle dobře zahrála a řeknu vám jedno malé tajemství. Moje přítelkyně učí na restaurátorské škole a někteří z členů této kapely mají k této škole hodně blízko, ale to vám pak řeknou v soukromém hovoru, děvčata. Takže Trio de Janeiro, náročný tanec pro lehké tanečníky. Pro těžké tanečníky.